Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 11, 38, 5, 24, 71, 42, 7, 10, 67, 66, 59, 9, 55, 62, 50, 46, 3, 31, 17 a číslo 48. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 0, 8, 9, 9 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.